Vážení diváci, tak budeme zase ostří, jasně a stručně budeme. To už tomuhle pořadu patří. Tak první téma Petr Fiala. Samozřejmě mus, musím se mu věnovat, je to přece jenom předseda vlády a asi nejví, ne, nejviditelnější člověk v exekutivě. Asi nejv, nejviditelnější je prezident, ale k němu si udržujeme nějaký odstup. Protože proč? Protože prezident skoro nic nedělá zatím. Jo ty zákony podepisuje, jmenoval pár ústavních soudců, okolo toho se jako něco dělo. Dneska měl tady vyšegrádský setkání na pražském hradě, ale ty výstupy jsou jako nulový, tak se budeme věnovat Petru Fialovi, to je zajímavější. A co, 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 proč jsem se rozčílil? Má takový pocit, že Petr Fiala Miloš vystrčil a Markéta Pekarová Adamová jsou kámoši jako z jedné čtvrtí, jasně, jsou tu koaliční partneři. Miloš vystrčil šéf Senátu z ODS, Petr Fiala, předseda vlády z ODS, nemůžou být jako bližší, že jo, jaký bratři v triku politický, Markéta Pekarová a Adamová, předsedkyně TOP 09. Co je spojuje? No právě, že v zahraniční politice málo, Protože Petr Fiala dneska oznámil, že připravuje cestu do Číny. Jo, do Číny, do Pekingu, asi zatím s tím Chingem nebo jejich předsedou vlády. A to je jako velká věc, že jo, když se jede do Číny, no, tak se tam vypraví vládní letadlo. E, tam jsou teda různí poradci a asi ministři a Měl by tam být teda taky Miloš Vystrčil, předpokládám, akorát ten tam být nemůže, Markéta Pekarová domová taky ne, protože nějak oslabila už ta protičínská retorika. Jo, ono se to dalo celkem očekávat. E, Miloš vystrčil, říkal, že je Tajvanec, nějak, že když letěl na ten Tajvan, takže podporuje proti Číně jo, a že vlastně Tajvan je na tom podobně jako Ukrajina, že my budeme pevně stát za tím, za tím Tajvanem. Markéta Pekarová, Adamová udělala to samý, ta tam letěla taky a taky říkala tyhle ty věci. Já, je v pohodě, já, já je nekritizuji, já to jenom konstatuju. Akorát, když někdo letí na ten Tajvan na, na, jako na státní návštěvu, tak oni mu pak nedají číňaní výzum. No, to je to, co říkám, že Petr Fiala si sebou vystrčila a Pekarovou Adamovou vzít nemůže, protože oni nedostanou výzum. Oni tam vůbec nepustí, protože byli na státní návštěvě eh, eh, Tajvanu. To, to, že Fiala řekne po té zdrcující kritice Číně a tak, že pojede na státní návštěvu Číny, je jako zajímavý. To si přiznejme, protože... Od té doby, kdy říkal, že Čína je nepřítel a Tajvan je teda náš kamarád a tak, se nic zvláštního nestalo. Jo, pravda je, že Tajvanské investice jsou u nás významnější než čínský, ale přece jenom v geopolitickém pohledu, jako vlivu ve světě Čína je jako jiný kalibr než Tajvan. A v době, kdy se mluví o tom, že by Číňani mohli využít teď tu situaci a pokusit se ten Tajvan oznámit nebo ovládnout, říct, že pojede návštěvu Číny, bylo jako odvážné a trochu popření toho, jak se chovali před volební kampaní. Ono to není úplně první ani poslední jako popření toho, co se tak jako říkalo, anebo co si voliči mysleli, že se nikdy nestane. Třeba, že Petr Fiala pojede do Číny. Tak prostě pojede. Já, mě, mě to nevadí v zásadě, já to tady jenom komentuju. A s tím Tajvanem to jenom zrekapituluju. Víte, Dokonce v OSN, Tajvan se nemenuje Tajvan, on se jmenuje Čínská republika, jo, tak. A ta velká, ta pevninská Čín, Čína, kam jede ten fiala, to se jmenuje Čínská lidová republika. Jo. V OSN kdysi Čínu zastupoval právě ten Tajván, a tu, tu Čínská lidová republika tam nebyla. Pak se to vyměnilo, to bylo v 70. letech. Ten důvod, proč se ten Tajván jako očkubnul, jo, byla občanská válka v Číně, protože ty Čankajškovo armády, ty poražené armády se odsunuly na Tajvan a tam si teda ubránili uh, ten Tajvan. A od té doby ta Čína říká, že je jejich a že uh, už by jako ty Čankajško potomci a následovníci toho mohli nechat a připojit se zase ke svým bratrům pevninský Číně. A to oni říkají, že ne, že už jsou úplně jiní Číňani a tak. No, každopádně my to nerozlouskneme, to jsem, tím jsem vysvětlil tu politiku jedné Číny, jo. Protože FIALA se bude muset vyjádřit k tomu, jestli je politika jedné Číny, to znamená, je jenom jedna Čína, včetně toho Tajvanu, Čínská republika, Čínská lidová republika, protože pokud řekne, že ne, že ta politika jedné Číny tam jako není, tak si myslím, že to dopadne jak v té Nigérii. Protože v Nigérii ho vůbec nepřijali tam prostě odletěl pryč, protože prý ho přijme nějaký náměstek. Aby to nedopadlo podobně, že ho tam přijme nějaký náměstek na ministerstvu průmyslu, tak doufejme, že ne, že to má nějak rozmyšlený trochu líp než s tou Nigerii. Protože pokud by to byla další blamáž, že on tam vůbec nepojede, protože se nepodaří jako vyjednat, kdo, kdo ho tam jako přijme a tak, tak opravdu musí vykopnout toho Lipavského z místa ministra zahraničních věcí, protože to už bude několikátý průšvih. A už by to byl několikátý ministr, který ho má vyhodit. Mikuláš Bek, na tom si trvám. Marian Jurečka, ten je taky na J, Jan Lipavský, jo, ten je na odstřel. Pak, jsou, pak si myslím, že tam je několik ministrů, o kterých vůbec nic nevíme a kdyby je odstřelil, tak se vůbec nic nestane. Slyšeli jste někdy o ministrini pro vědu a výzkum Heleně Langšádlový? Já o ní slyšel jako politicky. Je to vysoká představitelka TOP 09, ale... Co dělá na tom ministerstvu, to jsem teda nikdy neslyšel. No a další komentář. Česká ekonomika nefunguje. Jo. Ne, prosím vás, pojďme si jako říct jako jednoduchou věc. Jsme jediná země Evropské unie jejíž ekonomika nepřekonala předcovidový rok 2019. Tečka. A teď můžeme si hrát s číslama, jestli HDP stouplo takhle, jaký je vývoj a jaký jsou důvody a že to příští rok bude lepší a že se sníží. To je jedno. Jsme jediná ekonomika v Evropské unii, která nepřesáhla rok, nepřekonala předcovidový rok 2019. To nám teď bude rok 2024 za pár týdnů a je to pět roků, co stagnujeme. Jo, prostě jsme se nedostali na, na úroveň roku 2019, což je jako šílený. Jsme poslední v Evropě. Jo. To, je, to je prostě fakt a z toho teď vyjdeme. Proč? No, Protože náš ekonomický model přestal fungovat. Nic jiného na tom není. Jo. Ekonomický model, který byl postaven na, a já to samozřejmě zjednoduším, jo, ale byl postaven na levných energiích to zhavarovalo, bod číslo jedna, a za chvilku vysvětlím proč. A ekonomický model, který byl postaven na levné práci, zhavaroval, protože levná práce už u nás není a kromě toho máme malou produktivitu. To znamená, i když jeden člověk den nebo člověka hodiny, hodina pořád vychází podstatně levněji než v Německu, tak my máme malou produktivitu. Jinými slovy, to, co zvládne Němec za jeden den, my na to potřebujeme dva člověkodny, nebo tak, rozumíte. A to jsou zásadní věci, které nejsou, které nejsou řešený. Jo. Tak, proč máme vysoké ceny energií? No tak jasně, že to je důsledek samozřejmě toho Green Dealu Dejme tomu obchodu s ob emisníma povolenkama. Ty emisní povolenky za poslední tři roky jako se zdražily asi o 400 jo? To znamená, že naše průmyslové podniky, které ty emise produkují, ať, ať už jsou to elektrárny, ať už jsou to železárny, ať už jsou to ocelárny, prostě další podniky, které musí kupovat ty uh, emisní povolenky. Což je takový odpustek, chápete to. Emisní povolenka je, ta se zdražila fakt o 400% jo, za poslední roky. Emisní povolenka je vlastně odpustek za to, že vypouštíte ty emise. Aby vaše zboží nebo výrobek bylo dražší, aby se to tolik nevyplatilo znečišťovat ovzduší. Jo, to je jednoduchý. Evropská unie vymyslela poměrně komplikovaný systém emisních povolenek, se kterýma se dá obchodovat a tak dále. To znamená, že se přidělují i výrobám, který ty emise produkují a ty to můžou jako prodávat. Jo? A ten obchod s těma emisníma povolenkama je v podstatě něco jako s papírama. Nechci úplně zdržovat. Každopádně to, na co jsme byli pišní že jsme nejprůmyslovější země Evropy, je teď přesně opačně. Jo? Přesně z tohoto důvodu. Jo? Protože emisní povolenky to jako dusej, to je jedna věc. Druhá věc, kdy to, kdo to dusí, jsou samozřejmě výrobci a producenti té elektřiny. To je jasný, protože ty dosahují 100 miliardových zisků. A vláda úplně zaspala. Že jo? To zastropování těch cen elektřiny, to bylo prostě komický, protože přišlo asi o rok později. To přišlo fakt o rok později, když se tady drtili podniky a domácnosti se nemá energií a je hrozně vysoko. Jo. A navíc nás čeká další skok od 1. ledna. To znamená, zapomeňte na, na, na jako levní energie v Česku. Prostě už nikdy nebudou. Jo. Je naprost... A ještě máme poměrně komplikovaný energetický mix jo. právě z tohohle toho pohledu, protože jaderná energe... energetika dobrý, ale nerozvíjí se. Po, ty plány na dostavu temelína a podobně. Helejte, to je na desítky let. Jo. To teď aktuální problém neřeší. Obnovitelný zdroje jsme beznadějně zaspali samozřejmě. Jo. Teď je tady boom uh, těch solárních panelů na rodinný domky a podobně. Ano, jo, to, to je pravda, ale tohle to se dělo v Evropě už před deseti lety. Jo. My prostě jsme v tom strašně pomalu, ale co bychom si říkali, obnovitelný zdroje v České republice nikdy nebudou úplně Úplně super. No a ty uhelní elektrárny, no tak to je páteř naší energetiky, akorát tam je problém těch emisních povolenek, o, o, o kterým jsem mluvil. Jo. Díky tomu se ten biznis těch uh, uhelných elektráren přestane vyplácet v roce 2027. Jo. To už je jako za rohem. Tak, To jsou jako důvody uh, energetické. No a ta sázka na levnou práci, ta se prostě nevyplatila. Jo. Uh, ona byla taková teorie, že uh, že to dopadne jak v Číně jo. v zásadě. To je jako i ten zemanovský model, že v době, kdy jsme potřebovali zaměstnanost, tak jsme se mlákali ty zahraniční investory jako s jakoukoliv výrobou. To je jedno, že to byl plech, který odvezli z Polska do Česka, udělali do něj díru a odvezli do Rakouska. Jo. Že udělání té díry do toho plechu nám nic moc nepřineslo, akorát tady proudili miliony kamionů, který vozili plechy sem a tam. To je v pořádku, to, to bylo jako překonaný, dejme tomu, Akorát ono pak už se následovalo. Číňani, který svého času samozřejmě ten model postavili na levný práci, všechno, co bylo čínský, bylo jako levný, protože měli levné suroviny, měli levnou práci, měli levnou dopravu. No tak dobrý, akorát oni na to postupně reagovali jo? a Čína se stala technologickým tygrem. Jo, my jsme zůstali u toho dělání díry do toho plechu. Jo, tady ty řeči vlády o tom, že gigafektory nebo nějaký litium, jo, třeba, uh, jsou velké příležitosti. Hele, jasně, zvrtali jsme to, to ale co bychom si povídali, výroba baterek jako do aut spočívá v tom, že se od někaď přivezou chemikálie já nejsem expert na výrobu autobaterek, jo, ale tam se dává elektrolit a takový svatý grál těch baterek je, že to budou pevné baterky, které budou lehčí, tím pádem za tu, za tu jako bez elektrolitu, jo, za tu váhu budou skoro nekonečně jako kapacitní, jo. to je ten svatý grál, ale tenhle ten svatý grál se tady vyvíjet jako neměl, jo. To si dělají Japonci, Korejci prostě po svým Ford to oznámil, ty si to dělají tady. Tady se měli jako míchat ty sloučení do těch klasických autobaterek pro ty elektroauta, který se od někaď mají přivést, tady se to smíchá a pak se to zase odveze jinam. To znamená, ne, nebyla to nějak high-tech technologie a stejně jsme o to přišli, jo. To, to prostě takhle, ta, takhle bohužel je. A to, to je v zásadě všechno, jo. Teď samozřejmě na rozdíl od těch Číňanů, nemáme dané nějaký obor nebo obory, které jsou strategické, které bychom jako rozvíjeli. Jo? Vemte si Lucembursko, to se, Když byl předsedou vlády Jean-Claude Juncker, tak se rozhodlo, že nebude zdaňovat kapitálové výnosy, což znamenalo, že tam se okamžitě přestěhovaly investiční fondy celého světa, banky a tak. A přineslo to spoustu práce pro úředníky, účetní a tak dále. A proto malý Lucembursko to byl svatý grál. A proto je to samozřejmě i nej, nejbohatší země Evropy. Ale žádný takovýhle jako obor nebo strategie česká vláda nevymyslela a já jsem jako rád, že to nevymysleli, protože že to nechají být teda a doufejme, že na to přijdou podnikatelé sami, že představa, že Petr Fiala nebo Andrej Babiš koumají, že se bude nějaký obor podporovat velkýma prachama, z veřejných zdrojů, aby za deset let nebo za pět let přinesl výnosy, tak to bych teda opravdu jako ne, nechtěl. Jo. Tak. No a levná práce už u nás postupně není. A to je ten důvod, proč ten náš ekonomický model havaruje. A to je ten důvod, proč jsme se prostě nedostali ani na úroveň roku 2019. A o moc lepší to nebude. Jasně, inflace klesne, budou vám říkat, že začnete bohatnout, ale reálně jako nebudete bohatnout. Jo. Když si vemete, za poslední tři roky a srovnáte, dejme tomu, ceny roku 2020 a 2023, tak jsou o 30 jako vyšší. Jinými slovy, jestli jste nechali peníze v hotovosti doma nebo na nízkou účtu nebo na nějakým běžném účtu, tak jste přišli o třetinu úspor. Jo. Počkejte, v příštích letech bohatnout opravdu nebudete.